Tak ahoj kamarádi a přátelé, zdravím všechny lidi dobré vůle a předtím, než budu zatčen za glorifikaci Ruska nebo nějaký podobný hrozný trestný čin, já si policii hned vyzkouším. Rusko je úžasná země, která dala planetě strašnou spoustu vynikajících sportovců, strašnou spoustu vynikajících umělců a celou řadu politiků, kterým třeba náš premiér nešahá ani po kolena. Rusko je úžasná země, plná úžasných obchodních příležitostí a i proto třeba Německo s Maďarskem mají dlouhodobé smlouvy na dodávky plynu a ropy s Ruskou federací, zatímco my, díky Andreji Babišovi, který byl 4 roky ministrem financí a mohl tyto ceny vyjednat jako ministr financí a 4 roky byl premiérem této země, tak my na rozdíl od Maďarska, ani na rozdíl od Německa, nemáme vyjednány tyto ceny. To je jeden z důvodů, proč my platíme za současnou krizi na Ukrajině daleko větší cenu, než budou kdykoliv platit Maďaři, nebo když budou kdykoliv platit Němci. Je to Putinova chyba? Ne, to je chyba pana Babiše, je to chyba pana Sobotky, je to chyba pana Fialy, protože už dávno měly být tyto smlouvy narovnány tak, abychom neplatili my, Češi, Moravané a Slezané, víc než platí Němci. Proč my, Češi, Moravané a Slezané, máme doplácet na válku na Ukrajině víc, než doplácí Německo? Jak to, že ta paní, na jejíž jméno si nemůžu vzpomenout, ta německá kancléřka, která tam přivedla Wirtschaften das, strašnou spoustu milionů lidí ze zahraničí, kteří se nezapojili do kulturního, ekonomického a politického života v Německu, jak to, že ona jednala s Putinem, jak to, že ji nezatkla německá policie, jak to, že ona mohla domluvit Nord Stream 2, jakým právem do Německa teďka proudí o 80-90% lacinější plyn z Ruska než k nám. No a pojďme dál k dalším příčinám současné drahoty. Na tuto současnou drahotu jsme si zadělali okamžikem vstupu do Evropské unie. Každý rozumný ekonom už v té době předpovídal, že systém dotačního socialismu kombinovaný se zbytkem částečné tržní ekonomiky, který už v té době vládl v Evropské unii a u kterého bylo jasné, že ta zeleno-socialisticko-komunistická Evropská unie půjde opět směrem centralizace, půjde směrem dotací, půjde směrem kvót, už v té době, ahoj, taky tě miluju, v té době bylo jasné úplně každému racionálně uvažujícímu člověku a nedej bože ekonomovi, jak tahle situace musí skončit. V Evropské unii se systematicky zakazuje jakákoliv činnost, která je normální, logická a vytváří zisk. A uměle za peníze, které se za prvé ukradou občanům a za druhé se vyrobí virtuálně z ničeho, ze vzduchu, se podporují ty segmenty ekonomiky, které nikdo nepotřebuje, které nikdo nechce a které jsou nebezpečné. Jeden z důvodů zvýšených cen plynu v současné době na evropském trhu je to, že v Německu, a taky tě miluju, pojď mi to říct, lásko, seš milován, nech tě Bůh s tebou, buď šťastný, buď spokojený. Jeden z těch důvodů, proč v současné době je ten plyn tak drahý na trhu Evropské unie, je to, že nefouká vítr. V Německu nefouká vítr a proto se musí víc elektřiny v Německu vyrábět v plynových elektrárnách. Tady chodí lidé, zlobí se na mě, nadávají mi a oni opravdu neví, že Německo chtělo projít přes Green Deal tím, že bude pálit ruský plyn. Oni opravdu neví, ti, co se na mě zlobí, že Německo chtělo omezit nebo zrušilo své jaderné elektrárny, zrušilo své tepelné elektrárny a chtěli stabilizovat svou ekonomiku na ruském plynu a proto si vybudovali Nord Stream 2. To opravdu ti lidé, kteří mě nenávidí, dneska nevidí a nechtějí vědět. A vy si myslíte, že to Německo si nechá Nord Stream 2 zavřít? Na pořádno nenechá. I ti Němci si počkají, až válka na Ukrajině nějak skončí,
tak do roka a do dne Nord Stream 2 nastartují, protože německá zeleno-rudá socialisticko-komunistická vláda, která vlastní zelenou socialistickou komunistickou Evropskou unii, bude chtít prosadit svůj nesmyslný zelený deal, a to nemůžou udělat bez ruského plynu, protože se zbavili se jaderné energetiky, zbavili se moderních kotlů na černé i hnědé uhlí, které jsou tak ekologické, že se o tom nikomu v minulosti ještě nezdálo. Dokonce, když si je koupíte domů, tak na ně dostanete dotaci Evropské unie. Nedostanou se přes ten Green Deal jinak než s ruským plynem. A protože Green Deal je nezbytný k tomu, aby nám ukradli poslední zbytky naší svobody a poslední zbytky demokracie, které tady ještě trošičku máme, tak oni ten ruský plyn musí mít a oni ho dostanou. Už teďka se o tom vyjednává, vsaďte se. Určitě ne tak, jako když pan premiér Fiala za 24 hodin dojede vlakem z Varšavy do Kyjeva zpátky, do toho Kyjeva, který je bombardován dnes a denně ruskými kobercovými nálety, do toho Kyjeva, ze kterého nikdo nemůže odjet, do toho Kyjeva, do kterého nikdo nemůže přijet, protože ta zlá ruská armáda, říkali to v České televizi, tak doufám, že za toto zatčen nebudu, ta zlá ruská armáda tam střílí po každém, kdo se pohne. Vy byste dneska takhle nemohli stát v Kyjevě na náměstí, protože tam lítají ruský letadla, bombardují to od zhora až dolů, lítají tam ruský vrtulníky a kdo se pohne, toho zastřelí. Ale pan premiér Fiala si dojel do Kyjeva i zpátky za 24 hodin z Varšavy. On tam o tomhle určitě nejednal, on tam určitě jednal o tom, jak efektivně využít ty stovky milionů a možná i miliard korun, které my darujeme na ukrajinské různé státní účty. A já vám řeknu, co se s těma penězma stane. Za prvé budou chybět vám, protože vy je nedostanete, a za druhé je rozkrade ukrajinská mafie, protože Ukrajina je země, která žije od rána do večera s korupcí. Ta korupce je tam tak rozšířená, že když jdete na jakýkoliv úřad, tak sebou prostě musíte mít úplatek. To je výsledek těch osmi let vlády liberální demokracie na Ukrajině, po krvavém puči na Majdanu, kdy teroristé na Majdanu pomocí vražd, molotových koktejlů a snajperů svrhli demokraticky zvoleného prezidenta Janukoviče, který byl uznán jako legitimně zvolený prezident Ukrajiny, jak Organizací pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, tak například i Barackem Obamou. No ale vraťme se k naší ekonomické situaci. Ona bude čím dál tím lepší, protože čím dál tím víc lidí, kteří budou obohacovat tuto zemi, přijde ze zahraničí a dostane každý na hlavu 5000 korun a 7500 na ubytování. Pokud jich přijde milion, tak to je 12,5 miliardy měsíčně. Pokud jich přijde 500 000, tak je to, já jsem tělocvikář, tak to musím vydělit, to bude nějakých 6 a čtvrt miliardy korun každý měsíc, krát 10, 60 miliard nebo 120 miliard, ale to je v pohodě, protože my na to máme a my to zvládneme. Sice to bude pochopitelně znamenat, že se budou muset zvedat daně, anebo se bude muset zadlužovat republika, což ve finále může vést opět jenom k tomu, že se budou zvedat daně, protože my budeme muset ty dluhy platit, eventuálně možná Evropská unie vytiskne zase nějaký peníze elektronicky, které nebudou ničím kryty. No a proto se určitě zvedne ta naše životní úroveň a sníží se ceny. Určitě všichni víte, že je jasné, že když tady přijde 500 000 nebo 1 000 000 lidí, tak se můžete spolehnout na to, že klesnou ceny nemovitostí. Vy, kteří máte rozestavěno, tak určitě klesnou ceny stavebních materiálů. Všechno bude perfektní, všechno bude nádherné a krásné, ale dobré je, že si můžeme každý večer u televize 2 minuty provést své 2 minuty nenávisti a nadávat na víte koho. Já nevím, jestli to slovo můžu říct, protože slovo Putin je v této zemi trestné, tak já radši slovo Putin neřeknu, abych kvůli tomu nebyl trestán. Pojďme dál. My jsme vás upozorňovali v průběhu naší neúspěšné volební kampaně Volného bloku, že bude následovat dramatické zvyšování cen. A ono už následovalo i bez současné situace na Ukrajině a následovala by i bez této situace. Ten první důvod,
je pochopitelně naše členství v Evropské unii, kde my jsme byli nalákáni jako děti, když je láká drogový dealer. Tak jim dá prvních pár dávek zdarma, ty další jim prodá za poloviční cenu a potom jim sebere úplně všechno. I jejich rodičům všechno, co kdy měli. A úplně stejně se chová Evropská unie. Nejdřív nám něco málo dala, něco málo půjčila a teď si to všechno postupně vezmou zpátky. To byl ten první krok. No a co se tady dělo poslední dva roky? Poslední dva roky vláda Andreje Babiše systematicky utápěla stovky a stovky miliard korun v tom, aby platila lidem za to, že nechodí do práce. V tom, aby platila firmám za to, že neprodukují. V tom, aby platila firmám za to, že neposkytují služby. A ty peníze se někde museli vzít, takže se navýšil státní dluh. Státní dluh se navyšuje tak, že se vyrábějí peníze, které neexistují a které se teprve musí do toho systému nějakým způsobem zakomponovat. A ty peníze se tam komponují tak, že musí někde vzít svou hodnotu. Asi každý chápete, že když si půjčíte 2 miliony korun a postavíte dům, tak ty peníze, které taky byly uměle vytvořeny, přinesly do té ekonomiky ten dům, přinesly něco v hodnotě těch 2 milionů korun, přinesly nějakou přidanou hodnotu. Ale když dostávali miliony lidí a tisíce firem v této zemi dva roky, stovky miliard, možná i bilion korun, za to, že nic nedělali, za to, že nic neprodukovali, tak ty peníze taky někde museli vzít svou hodnotu. A kde je vzali? Vzali je z těch původních peněz a z vašich původních majetků. A to je přesně to, co se dneska děje. Peníze ztrácí na hodnotě, inflace 10% měsíčně, protože ty nové peníze, které nic nevytvořily, které nemají žádnou hodnotu, si hledají svoje místo na finančním trhu. Učili jste se to od malička. Proč si nemůžu vytisknout svoji vlastní 100 korun? No, protože kdyby to udělal každý, tak ty peníze by ztratili na hodnotě. A přesně tohle se stalo. Takže no, naše současná situace, která ale musím říct objektivně, že nepálí většinu našich spoluobčanů, pálí jenom nás, kteří jsme informovaní, pálí jenom nás, ty, kteří si zjišťujeme informace z nezávislých zdrojů a kteří opravdu kriticky uvažujeme sami za sebe, tak ty informace bohužel nepálí většinu občanů v této zemi. A ten výsledek prozatím bude jediný. My budeme muset trpět ještě podstatně víc, protože naši majitelé, nebo ti, co si považují za naše majitele, vědí, že Češi, Moravané a Slezané to prozatím snesou. Prozatím to snesou, drží ústa a krok, chodí do práce, platí daně, platí sociální zdravotní a platí nám za naše zboží o 100%, o 200%, o 300% víc, než byli zvyklí platit. A tak už to v tom korporátně socialisticko-komunistickém zřízení se zbytky tržní ekonomiky prostě chodí. Dokud budeme ochotní to platit a dokud budeme se scházet na podobných mítincích v takových počtech, jako je ten dnešní, s tím, že já se vám hluboce klaním a děkuji každému, kdo tady dneska přišel, tak ty peníze platit budeme a budeme ještě víc mačkáni a ještě víc budeme platit za všechny ty naše vlastní chyby. No a jaká je cesta ven? Cesta ven tady z tohoto není jednoduchá, není bezbolestná a určitě nezačne dřív, než absolutní většina národa bude trpět za svá vlastní špatná rozhodnutí, jak už ve volbách. A nebo dokud nepřijde nějaký zásah vyšší moci. A co můžeme udělat pro to, aby to mezi tím fungovalo? Pokud tady okolo sebe vidíte někoho, s kým se neznáte, a kdo tady nepřišel trolit, ale opravdu je na naší straně, podejte si ruku navzájem, seznamte se, představte se, řekněte si, jak to vidíte, a spojujte se s lidmi, kteří uvažují podobně nebo úplně stejně jako vy. Jak na lokální místní úrovni, tak celé republikově, s pomocí všech sociálních sítí, které nám ještě zbyly. Protože toto temné období překonáme jedině, když ho překonáme sami v sobě. A sami v sobě
ho nepřekonáme v absolutní většině případů, když na to budeme úplně sami. Potřebujeme na to podporu svého okolí, podporu rodiny, podporu kamarádů, podporu známých. Takže prosím vás, doma se s nikým nehádejte, protože to dneska nemá cenu. Dneska jsou lidé zakopaní na svých stranách barikády a nejsou ochotní otevřít oči, poslechnout si názor někoho jiného a eventuálně ještě svůj názor změnit. Nezlobte se na ty lidi, kteří mají jiný názor, než máme třeba my, ať už částečně nebo většinově, protože i oni to pochopí. I 30-40% Němců adorovalo Adolfa Hitlera a dostali ho k moci v demokratických volbách. Těch 30-40% Němců, kteří adorovali Adolfa Hitlera, mlčelo, když jeho SA jednotky procházely Německem a pustošili lidi, na které se ukázalo, protože na to měli od státu povolení, protože se to netrestalo v té době. Ty jeho SA jednotky mohly provést křišťálovou noc, ty jeho SA jednotky mohly vraždit, loupit, mohly úplně všechno. My už jsme jenom krůček od toho, aby se totéž dělo i v České republice, protože v České republice smíte být rusofob, smíte vyzývat k vraždě Putina, smíte vyzývat k atomovému holokaustu Rusů, smíte vyzývat k násilí vůči lidem, jako jsem já, kteří pouze přinášejí informace, a policie České republiky nekoná. Byla upozorněna opakovaně na nenávistné projevy na sociálních sítích. Četl jsem, že už stíhají nějakých 240 lidí za to, že projevili sympatie k Rusku. Ale nečetl jsem ještě ani o jednom primitivovi, násilníkovi, ukronáckovi, který vyhrožuje na sociálních sítích, i na diskuzích Seznamu, i na diskuzích iDnes, i na diskuzích TV Nova, a vyhrožuje lidem, kteří nestojí na straně ukrajinské kyjevské vojenské chunty v tomto vojenském konfliktu, ale stojí třeba na straně Ruska. A těmto lidem je veřejně vyhrožováno. Tito lidé jsou veřejně pranýřováni, tito lidé jsou dokonce na různých seznamech. A policie nekoná, nevyšetřuje ani jednoho z nich nestíhá. To je úplně stejná situace jako v nacistickém Německu, ve frankovském Španělsku, v Mussoliniho Itálii i v komunistickém Československu předtím, než Gottwald a lidové milice uchopili moc. Protože i v té době ty státní moci jednotlivých států selhaly a zbaběle opustili to, co jim nařizoval zákon. Protože policisté v Německu, kdyby nechtěli dovolit nástup Adolfa Hitlera k moci, tak ho nedovolí. Byli jednoznačně nejvyšší, nejlépe organizovanou, nejlépe vycvičenou, nejvíce disciplinovanou branou sílou v Německu, když Adolf Hitler převzal moc. Kdyby němečtí říšti policisté udělali to, co jim v té době ukládal zákon, a vzbouřili se proti zvůli, Adolf Hitler by nikdy neovládl Německo. Kdyby totéž udělali policisté ve Španělsku, ale ti se o to pokusili, tam byla občanská válka, nebo v Itálii, anebo ve svobodném Československu před únorem 1948, tak by se tady na 40 let neujali vlády komunisté po vítězném únoru. Bohužel všechny policie v té době, včetně policie Československé republiky a četnictva v té době, zklamali a umožnili nástup totality. Uvidíme, jak to dopadne s našimi muži a ženami v uniformách, jestli nechají také přeměnit tuto republiku v absolutně dokonalý digitální koncentrát. Naším úkolem, jak jsem říkal, bude i v tom nepodporovat, naším úkolem bude podporovat navzájem sami sebe a naším úkolem bude sypat do toho písek, házet do toho vidle a být odvážní. Být odvážní a jít proti proudu. A proto vám všem ještě jednou děkuji za to, že jste tady. A přestože jsem to neměl v plánu, kluci z chciplého psa se tváří takově trošku nervózně, pane plukovníku, pozor, mám totiž tady pár základních otázek, o kterých jsem si myslel, že se na ně dneska nezeptám, ale či je tahle země? Kdo tomu tady šefuje? Co chceme? A kdy chceme? A zvítězíme? Děkuju, ahoj!
Děkuju, Vlši, já šťastná.